krásné velikonoční pondělí přeju všem, jsem ráda, že se vidíme u dalšího videa. A tohle video bude jako vlog, ale nebude to jednodenní vlog, ale bude to celotýdenní vlog. Nebo pár dní to bude určitě minimálně. Takže se dívejte. Velikonoční pomláska je za námi, já jsem dostala pěkně vyšmigrustováno, nebo jak se to říká? Vyšmigrustováno. Teda tedy malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám znese jiný. A samozřejmě odměna klukům byla, jak jinak, ale nebylo to klasické vajíčka, velikonoční, ne vánoční, ale velikonoční, ale byly to prostě plzně, klobásy, bonbony a takovéto věci. Takže jedeme, fičíme a snad nám ta cesta uteče, protože je venku krásně. Tak si mějte zatím. Krásný dobrý den, přeji všem, dneska je úterý a my už jsme v Rakousku. Vidíte ty hory? Nevidíte ty hory? Nicméně nemáme tady vůbec, ale vůbec nic na jídlo, takže jdeme nakupovat. Ale protože se tady dlouho nezdržíme, tak to bude zase takový velmi, velmi, velmi rychlý nákup. A dneska nás nečeká vlastně vůbec nic. Jenom nakupování. What a life. Tak jo, takže sedám do auta a fičíme do Emprise. A tam vám to taky ukážu, jak to tam vypadá. A opět prostě traktor. Ale tento smrdí, protože rozváží hnůj. Krásný dobrý den, dneska je středa a my jsme ve městě, jdeme se projít, protože je nádherně. Co je? A trošku teda fouká, ale jinak je úplně peckovně.
jako kdyby mě Primark vyslyšel. Byli jsme na úřadech, nebo letěli jsme po úřadech, zítra tam jedeme znova, byli jsme v servisu odevzdat auto a teď jdeme nakoupit do Hofru a udělat si nějakou sváču na zítřejší odjezd nebo na zítřejší cestu, protože ještě tady budeme do pátku a potom jedeme vlastně zrovna z úřadu domů, doufám teda, že to všechno dobře dopadne. Ale já jsem teda fakt jak trajče, my jsme seděli na sluníčku jak včera, tak dneska, protože tady krásně svítilo. Sice teda včera foukalo chviličku, ale odpoledne se úplně nádherně vyjasnilo a krásně svítilo sluníčko. Takže jsme se fakt opalovali odpoledne a byla to úplná pecka. No a nevím, jestli to vidíte, jak tady krásně je teďka. Prostě svítí a někde jsou mraky, no vypadá to nádherně a my jdeme tady do Hofru. Protože to je jediný obchod, který je ještě otevřený. Tady se totiž zavírá strašně brzo. Tady se zavírá kolem 6. hodiny. A to je jediný obchod, který je do 8. Takže to není jak v Česku do 9, do 10. A neděle samozřejmě taky zavřeno. Takže já běžím tam za nima do obchodu. Snad, ježiš, ale já jsem teda jak rajče. A to ve skutečnosti nejsem tak červená. To na té kameře jsem nějaká taková... No, je to lepší, nebo ne? Krásný pátek, přeji všem. My jsme konečně zbalení, za mnou je hromada věcí. A jedeme domů. Ještě tady nějaké úřady a nákup možná malinkatý na cestu. A fičákujeme domů, je úplně nádherný den. Takže se těšte, až vám ukážu, jak to tady kolem krásně vypadá. Teď jsme ve městě. A lidi jsou jak zbláznění tady v pátek, prostě blinkry, pravá, levá, vůbec, to prostě jede rovně, doprava, doleva, couvá, na 80krát to tady parkuje, prostě žádný stres, Rakušáci jsou neskuteční, co se týká řízení. Já v autě nejsem sama, mám tu svou milovanou tchýni.
To můžu říct? Můžu říct, jo, že to mám tchýni. To jo, to jako mě to vůbec nevá. Tak, teď jste slyšeli její hlas, to je paní Kolombová. A čekáme na Luboška, na milovaného manžela a nejmilovanějšího syna. A jedeme na hause, takže tak. Takže zatím pěkný den. Sobotu, krásnou sobotu, nebo aspoň byla krásná, teď už se trošku zatáhlo, ale my jsme od rána byli na zahradě, makali jsme a teď jdeme na oslavičku rodinou a je prostě krásný, je fajn. Já jsem vytáhla kabátek a botičky k kabátku, je to vidět? Jo, na přechodu ideálně ukazovat, co mám na sobě. A našla jsem úplně peckovní naušnice, které jsem nosila v 15 nebo v 16. Drhla jsem je teda zubní pastou, aby byly zase aspoň trošičku jako lesklé, tak snad to nevypadá úplně hrozně. Hodila drdol a vyrazili jsme. Už jsme u obchodu, jdeme ještě nějakou drobnost koupit a chyčíme tam. A zítra už to snad začnu stříhat, takže ale nechci, aby to mělo 150 minut, ale aby se na to dalo aspoň trošičku dívat. Tak uvidíme. Tak se zatím mějte fanfárově. Krásnou neděli přeji všem. Dneska je neděle, 7. den vlogu a tímto vlastně vlog bude končit. Já doufám, že se vám videa líbily, nebo vlog celkově. Udělala jsem maximum pro to, aby se líbil, aby byl záživný, protože ne vždycky každý den byl takový jako nějaký akčnější. Dva dny z toho byla cesta, pár dní tam bylo na jednom místě, teďka je zbytek dní na druhém místě, takže je to takové na střídačku. Začalo to vlastně velikonočním pondělím a končí to nevelikonoční nedělí. Prostě normální, slunečnou, ufoukanou nedělí. Chtěli jsme původně dneska teda dělat na zahradě, ale pak tam strašně fouká, tak se to nehodí. Takže já si jdu uvařit kafe, tady už mám nachystaný počítač a vidím, že mi to tady svítí pěkně. Nevím, jestli to vidíte, určitě to musíte vidět, protože to podle mě vidí i lidi na druhé straně země koule, to, co tady jako se mi vytvořilo po tom, co jsem se tam pěkně rozhrabala. Takže když tak jako budu mluvit takhle, to vypadá velmi inteligentně. Konec randy, fakt jde se udělat kafe, protože jsem dneska ještě neměla a jsem úplně nějaká taková zmatená, byli jsme už nakoupit, aspoň to jsme stihli. Teď jsem snědla, jo, vidíte, to vám chci říct, já jsem měla asi fakt po 5 letech pikantní sírovou pomazánku s čerstvým rohlíkem. Boha jeho, to je tak strašně dobré. Tak já doufám, že se vám tenhle tip videí líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like a napsat mi do komentářů, budu za každý komentář moc ráda a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se hezky, mějte se rádi a tak. Mějte se. Ahoj.